do toho mascarpone krému, protože mascarpone se s potahovkou snáší dobře, tak jsem si do toho mascarpone krému přidala jenom máslo, jakoby změklé. No, tak znovu. Ježiš, a teďka znovu, protože mám blbopář. Je to dělalo. Dobře, tak znovu. Začneme potahovat od hrán nebo od těch vlastně kulatějších věcí, stran, ploch. Začneme potahovat od těch hrán nebo ostřejších záležitostí. Je pytla. Bože. Tak co teď? Je ticho. Obecně platí, že čím větší je hlavička, tím roztomilejší, nebo no, asi, jo? Dáme ho do zadní strany. Vybereme si nejdřív, která strana dortu je nejhezčí. Ta půjde dopředu. Nedostatku. Jenom opatrně, když je dort světlý, tak určitě nepřehánět, protože potom z toho tečou takové žluté, jakby mastné, nebo no, takové prostě čůrky. Dobrý? Schováme. Už? Tak počkej. Ježíš, to je zase ten začátek. Já vůbec nevím, takové to víš, než se chytím. Jasné. Řekni první větu. Ježíši. No, dobré, tak už to bude. Si vybrala blbou stranu, tam to má popraskané. Takže znovu. Tady. Tak. Můžete si pomoct žehličkou na marcipán třeba, pokud máte. Pokud nemáte, tak to ne. Krucinál. Teď bude hudba. Mám vůbec druhou? Pauza. Kruci, vzala jsem druhou. A teď si Tak dort máme připravený. Dali jsme si tam stužku do kola, aby jsme to trošku